Volby v České republice slouží k výběru zástupců občanů v demokracii. Volby jsou v České republice svobodné, to znamená, máte možnost si vybrat, zda půjdete či nepůjdete volit. Jsou také tajné, nikdo jiný neví, jak jste volil. Jsou rovné, každý hlas má stejnou váhu a jsou také v České republice od roku 1919 všeobecné. Volí ženy i muži. Volič České republiky musí mít více jak 18 let. Také musí být občanem České republiky a musí být svéprávný. Parlament České republiky je orgán složen z reprezentantů lidu, kteří vzešli z voleb. Celkem má parlament České republiky 281 členů a dělí se na dvě komory, poslaneckou sněmovnu a senát. Parlament České republiky má čtyři základní funkce. Zastupitelskou, zprostředkovává vůli lidu a zajišťuje komunikaci mezi parlamentem a společností. Legislativní, vymýšlí a schvaluje zákony. To znamená, že rozhoduje o fungování společnosti. Dále má funkci kontrolní, kdy dohlíží na činnost vlády. A poslední funkce je kreační, kdy předkládá návrhy na jmenování členů významných orgánů. Poslanecká sněmovna má 200 členů, poslanců. Jako jediná může vyslovit vládě důvěru či nedůvěru. Tvoří a schvaluje zákony České republiky. Poslanec je volen na 4 roky a musí mu být alespoň 21 let. Víte, co je Senát? Senát vyjadřuje souhlas se jmenováním soudů. Také schvaluje zákony, případně je vrací poslancům k přepracování. V Senátě je celkem 81 členů. Senátor je volen na 6 let. Volby se konají jednou za 2 roky, kdy se mění 1/3 senátorů, tedy 27 členů. Senát je pojistkou demokracie.